sportovní chronografy Certina. Společnost Certina je oficiální časomírou mistrovství světa v rally. A k této příležitosti vydala limitovanou edici 5000 kusů těchto švýcarských hodinek. Precizní švýcarský stroj je usazen v mohutném ocelovém pouzdře se silikonovým tahem patentní ocelovou sponou. šroubovacím zadním výčkem a předním safírovým sklem. Hodinky jsou vodotěsné a testované na tlak 20 barů. Uvnitř se nachází klasický hodinový strojek s minutovou a hodinovou ručkou, s mimo střednou sekundovou ručkou, kde v jeho Číselníčku je okénko pro datum. A dále hodinky obsahují funkci chronografu, kdy stlačením horního tlačítka se rozběhnou dvě na sobě nezávislé ručky. Jedna očítá setiny sekundy, druhá sekundy. A v bočních číselníčkách minuty a hodiny. Při potřebě měření mezičasu a zapsání lze použít k funkci zastavení stopek, hodnoty si zapsat a při opětovném spuštění se čas dorovná a pokračuje dál ve stopování. K ukončení stopování Opět stlačíme horní tlačítko, topky se zastaví a spodním tlačítkem se vynulují.